blida, nešto osobite. Tam ty ze živé naturu džíváš, nežiješ. A můj senior rodé, on je třeba byl ve Kamencu na Inung, zjenočil. Tam ještě větša šob, než platy džívá. Platy nefunírové a skoro ničo, já se moc starožitné okna pořádám, musíme ve Horkave, za Fennerstoffe, tak jmenované Grenzbaude, šop přetvarili, ve Kloštre, Manerinem dole, jsme mu šop přetvarili 4 leta. Jsme tam přetvarili, už velká voda byla, co historické staré dvě okna a tež novo po stylu ze 17. století. Musíme to každý stůl učili, jako řemeslníky, když te kněžné leža a přebývají a můžete do stůl sláš, vonka jedna útrobička, já to se naši ulici a po takém se říká, aha, tak to ta dneska ta vyška, potom šla, vždycka.